Ahoj. Ahoj. Usmíváme se. Velikočí film. Čau. Ahoj. Taky laser. Teď tě nevidím vůbec. Dobře. Já tady nejsem. Nazdar, oslavenčej. Ahoj. Ahoj. Čus. Nazdar, panku. Já zabiju tu muru. To nějak... A hlavně nám vyšel úplně novou, protože... Ne, to jím. Ty brjo, jsem to je lampion. To je krásný stroj. Ale jsem poslal tam. Co to tak se to pustíme, samom žízeň. No tak, no, tak jdem na to. Jak je žízeň, tak tady se mělo řešit. To chce použít, jo. Jo, ty klíče jsem zapomněl. Ještě si musím nahoru zajít. Pojďte sem. A ten už vždycky kdo. Tak, tak. Spolu. Tak. Rimu. Ale tam byla. Tak to je od to nám děra poslala. No, já vím. Tak Vladě, víš co, to stopni a řekni mi, jak to teda... A nikdy? No ne, tady s tím chladňákem ne, jako sud jsem... Tady mi to jasné, jak naradíme pupu, to je jasný tady. No, tady problém je teda... Asi určitě nebude, ale... Ty vole, jak ty začne stříkat, čo? I tu škol přines mi dešník. Dešník! Petr naraží pivo. Petr naraží svlíkni. Já nevím, kde máme dešník. Já jsem se styděl. Ten buček mám ještě do ledničky, nemám to škodenku? Musíme to do ledničky ale zapnout, ne? Já vím, no, ale se to narazíme. Jak se to naraží? No tak asi se to zapnutí, ne? Třeba na to kladívko? Ne. Ne, počkej, to je nějak špatný. Tak. Tak, zakroutit. Tak, no. A teď se to stlačí dolů. Víte, jak těch filmů tam pevným kladem, aby stříkáš do vstupu. Hotovo. No by to mělo být. Ale to vůbec nestříkalo. Ale víš, jak je to v těch filmech, to blbě narazíš a vystříkne to té... Ne, to to bylo. To vystříkne do stropu, to vystřelí, to vyrazí frata, ne? To dělali ty staré bešky. To nové už to nedělá. To už si to jako propíšel. Ty staré jsem kdysi uměl, jak jsem ještě v hospodě dělal člověče. Jako... Já jsem uměl taky ty staré. A Petře, zatím to nezapínej, zatím to nechej na nule, prý. No ale to musí být elektrice, jak to tím jo. No tak, asi to může. Kdyby náhodou nebylo, si myslím, že by se nic nestalo. Zatím i to chlaze, to je chlazení, to je chlazení. Aha. A to tež jako zatím nechá. I když, no a zkus už štěpovat, zkus, hele. Ty jsi to zaštítil. Jo, já jdu pryč, bo to začne stříkat. Ne, tam je to vypnutý, jo, ale. Já jsem vajíčka? Tam, kde jsem šlapnul? Vajíčka jsou... Vždyť tohle je čudlik, co se já pamatuju, který ovlivňuje to pěnění. Jestli vládě, je to tak? No tak, jak jsem to dal dolů, tak to začalo test. Když je to nahoře, tak to dotyče. No tak jemně, ono je to jemná, to je jemná práce, pozor. Ale je to, je to, vtečte si pivo. No to, jako, dobře, no. Jsme chtěli první pivo od tebe. No. A
A to je jemná mechanika, to je jedna milimetry. Tačkovi operetě, jo. Ty postavy byly smrtelné, no to bylo hrozný, jo. Ale dobrý. Ale dobrý. Ale dobrý. Tak jak to bylo v té operetě? To byl ten slavný výlet do Krakova. Tačka na operetě, mamka v divadle, já ve škole. A my jsme byli tam mluveni, že se sejdeme v divadle a pojedeme domů. No. To se nestalo. Já jsem přišla do divadla, mám telefon taťkovi. Můžete úplně klidně, můžete. Ale že papa už máme je. No, nevykej mu furt. No, tak. Si tykáte, ne? To je slušný člověk na první pohled. To jsi by měla vykát. Tak jsme jeli. Já a mamka, taťka zůstala se operetě. My jsme jeli domů. Koupil si hračku. Koupil si hračku. Počkej, tak to dopověz. U tatínka ugrilujem. No, tačka se vrátil v 5 hodin ráno. A mamka pustila se řev, naštvaná, a kde byl, a tačka,
že je úplně střízlivý a že můžeme do Krakova. No tak po té cestě z toho stromy pěšky musel. No a taťka říkal, a proč vlastně přišel až tak pozdě? No, že on šel pěšky z Ostravy až do Havířova. A s fagotem na zádech. Postýra to potvrdili, fakt šel pěšky. Já mám štěstí, že mě vždycky vyskočí. A to byla pravda, jo, opravdu jsi to šel? Jo, jo, šel to pěšky, by, fakt. Představa, že teďkom, jak mám, teďkom budu jezdit, že mě vysadí někde v Ostravě a budu se z Ostravy dostat nějak domů, to je pro mě hrozné. Budu navalený v té Ostravě, když tam vypiju. To musí něco, to plně jako se dostanou. Tak dá se to dojít, ale trošku to trvá.